Ministr zdravotnictví Svatopluk Němeček je teď připraven na mé otázky. Přeji hezký večer, pane ministře. Dobrý večer. Vy jste to shrnul v té reportáži tak, že stát funguje, pravidla jsou nastavená. Skutečně nějaká niance, nějaké ponaučení, možná mírná korekce z té včerejší a dnešní krize okolo onoho pacienta na Bulovce nevzešlo? Opravdu žádnou přidanou hodnotu ta situace pro vás neměla? Tak přidanou hodnotu samozřejmě měla velkou, protože ten systém se poprvé prověřil v praxi a choval se tak, jako kdyby ten pacient ebolu měl. My jsme dnes dopoledne proto svolali pracovní štáb Ústřední epidemiologické komise, kde byli účastní i ošetřující lékaři toho pacienta, zástupci nemocnice na Bulovce, a velmi pečlivě jsme probírali trasu toho pacienta vlastně od toho prvního kontaktu až po to závěrečné zhodnocení, že to ebola nebyla. Myslím si, že to bylo velmi přínosné a myslím si, že zdravotníci se zachovali přesně tak, jak měli. Systém zafungoval. To byla jedna velmi důležitá informace pro nás. Nicméně na tom pracovním štábu z toho vzešla ještě jedna myšlenka, protože nemocnice na Bulovce je jedním z těch pracovišť, které je aktivizováno, kdyby někdo s takto nebezpečnou infekcí přišel. Druhé, mnohem rozsáhlejší, je pracoviště armády v Těchoníně a to prověřováno za plného chodu nebylo. A my jsme se proto rozhodli na pondělí svolat celou ústřední epidemiologickou komisi a poté následně ve středu je Bezpečnostní rada státu a my tam budeme iniciovat, aby proběhlo jakési cvičení na ostro i s aktivizací toho Těchonína, protože ukazuje se, že je velmi důležité secvičení těch profesionálů a je třeba vychytat všechny a všechna místa, kde by mohlo k nějakému problému dojít. A tady je třeba říct, že ten Těchonín běžně nefunguje, že by byl teprve aktivizován. Jaké výhody ale má Těchonín? Připusťme samozřejmě situace, kdyby tady byly desítky případů eboly, tak se bavíme o něčem úplně jiném. Ale hypoteticky, jeden pacient s ebolou, proč by měl být přesouván do Těchonína a ne na Bulovku, která je běžnějícím pracovištěm, nikoliv jako Těchonín, kde vlastně pacienti jsou spíš jen zřídkavým jevem? Vy jste to právě řekl, je to právě o těch počtech. Tentokrát se stalo, že bylo podezření u jednoho pacienta, ale mohlo by se stát, že bychom měli pacienta, který by byl v kontaktu s více lidmi, kde by se třeba objevily příznaky nákazy, a pak ta dvě místa na Bulovce samozřejmě nestačí. Těchonín disponuje 8 intenzivními lůžky a to je právě ten důvod, proč bychom rádi prověřili i tuto mnohem větší kapacitu. Do jaké míry se dá říci, že je dobrá nebo vyhovující ona aktivační doba Těchonína? Hlavní hygienik České republiky dnes zde v České televizi řekl, že ona doba je 72 hodin. 3 dny málo nebo až? Toto je informace z posledního jednání Ústřední epidemiologické komise. Zaznělo to od armády skutečně, že je to 72 hodin. To je právě ten důvod, proč chceme tuto otázku otevřít. Já se domnívám, že by ten Těchonín právě v této době měl být možná už ve stavu aktivace, měl by být připraven k použití dříve, ale nechám se od odborníků na Ústřední epidemiologické komisi o tom poučit. Možná se ukáže, že je to tak v pořádku. Nicméně ty první pocity právě na základě toho, že všechno musí probíhat velmi rychle, jsou, že ta doba by se měla zkrátit. Jak velkým bonusem nebo přidanou hodnotou Těchonína je i to, že leží mimo hustě zalidněné oblasti a přiznejme si tedy sebekriticky, že leží i daleko od pražských médií? Tak možná pro zdravotníky i pro všechny, kteří komunikují s médií, by to třeba výhoda byla, ale to nepovažuji za to podstatné. Já se přiznám, že to nepovažuji ani za nějakou obrovskou výhodu z toho, že je to daleko od pražské aglomerace. Spíše právě z hlediska dálky od letiště to může být jistou nevýhodou, ale co je tam podstatné, to je ta kapacita. My prostě v současnosti v Praze tak velkou kapacitu nemáme a kdyby těch případů podezření třeba i na ebolu bylo více, tak by nám prostě scházela. Proto Těchonín a proto se chceme bavit o možném rychlejším využití právě této rezervní kapacity. V případě podezření na ebolu je nutné skoro detektivním způsobem vystopovat kontakty onoho člověka, s kým se potkal ve chvíli předtím, než se dostavil do ordinace lékaře.
Je stát připraven na eventualitu, že to skutečně bude muset být až skoro policejní, než kvůli represivní úloha, tedy skutečně dohledat i lidi, kteří třeba nebudou mít aktivní zájem, anebo nebudou informováni o tom, že jsou hledáni, aby se dostavili na testy? Já musím říct, že to jsme prověřili vlastně teď, protože teď už při tom podezření byly prověřovány všechny kontakty toho pacienta a nemáme zatím pocit a neočekáváme ani to, že by lidé odmítali, protože uvědomme si, že ta nemoc je velmi nebezpečná. Těm lidem hrozí akutní ohrožení života a já si moc neumím představit až na nějaké výjimky, že by někdo odmítal být vyhledán a odmítal to, aby mu byla poskytnuta ta lékařská péče, která přece jenom výrazně zvyšuje šanci na přežití. Ale máte pravdu, je to prakticky detektivní práce, nicméně ty manuály jsou nastaveny, naši epidemiologové jsou připraveni, v každém kraji je připravena jedna epidemiologická aktivní skupina, která toto umí a která je na to nachystána. Británie oznámila, že na svých mezinárodních letištích a také vlakových terminálech, které mají mezinárodní spojení, zavádí zesílené kontroly pro cestující z oněch tří nejpostiženějších států západní Afriky. V Česku se bude nějak zpřísňovat na pražském, třeba ruzyňském letišti, režim? My zatím nic takového neplánujeme, protože zatím se to neukazuje jako potřebné. Je třeba si říci, že na rozdíl od Británie k nám žádné přímé letecké spojení nevede. To znamená, pokud ten člověk chce přiletět do Prahy, tak musí přestoupit na některém z velkých evropských letišť a tam už tou kontrolou vlastně projít. Máme připravená speciální opatření pro to, kdyby se například právě na palubě letadla objevil člověk, u kterého by se objevily příznaky tohoto onemocnění, pak by měl být aktivován řídící letového provozu. To letadlo by mělo na Ruzyni dopadnout na speciální runway, kde by právě měla být okamžitě přístupná ta aktivně epidemiologická skupina, která by odvedla ty pacienty do nějakého izolačního prostoru. Tam by provedla nějaké zhodnocení rizika a řekněme, že například lidé, kteří by byli v blízkosti toho pacienta, by byli odesláni na krátkou observaci a k hospitalizaci, tedy do nemocnice na Bulovce, aby se toto onemocnění vyloučili. Máme pocit, že toto zatím plně dostačuje a budeme tu situaci dále vyhodnocovat, ale říkám, přímé letecké spojení ze západní Afriky do Prahy není. Je nutné poctivě říci, že v Praze se vlastně nic nestalo, protože ten pacient měl pouze podezření, které nakonec bylo vyvráceno, ale v západní Africe je ebola realitou a to docela tragickou. Varianta české pomoci přímo tam, a teď myslím, ptám se vás jako šéfa rezortu zdravotnictví, myslím pomoc českých lékařů. Lékaři bez hranic to zmiňovali v posledním měsíci jako kýžený cíl. Něco takového je přijatelné nebo v tuto chvíli Česko nebude pomáhat západní Africe svými lékaři? Česko, zaprvé je třeba říci, že Česko pomáhá západní Africe a Česko i na výzvu Lékařů bez hranic bylo jedno z prvních zemí, které velmi aktivně napomohlo, šla už Lékařům bez hranic finanční pomoc, kterou uvolnilo ministerstvo zahraničních věcí. Minulý týden rozhodla vláda o uvolnění pomoci a o nákupu speciálních setů, což se teď realizuje. Ale samozřejmě jiná věc je vyslání lidí. Tady ze svého pohledu jako ministr zdravotnictví, jako zdravotník, samozřejmě budu si velice vážit všech, kteří by se do toho osobně zapojili, ale na stranu druhou je třeba říct, že je to spojeno s obrovským rizikem, s nasazením vlastního života a moc si neumím představit, že bychom lékaře, běžné zaměstnance, zdravotní sestry, jak si rozhodnutím z úředních míst posílali někam, kde jim hrozí ohrožení jejich života. To si podle mě musí každý rozhodnout sám a tuto vysoce etickou otázku si položit. Nemyslím si, že stát by měl být teď od toho, aby tam někoho vysílal a v podstatě ho nutil k tomuto rozhodnutí. Ministr zdravotnictví Svatopluk Němeček, my vám děkujeme, nashledanou. Nashledanou. Logicky.